Tak 4-2, opět se nám to nepovedlo, jsme všichni zklamaní. Samozřejmě do zápasu jsme vstoupili celkem dobře, vedli jsme 2-0, což jsme ani neočekávali podle těch množství šancí, co jsme měli. Pak jsme dostali na 2-1 z nekoncentrace, ale i tak to byl pro nás dobrý výsledek do poločasu. Řekli jsme si, že budeme chtít druhý počas začít stejně s dobrou rozehrávkou, což se nám první poločas celkem dařilo. A byl to opět ta naše situace, která nám moc v posledních zápasech nejde, druhý poločas. Začali jsme špatně, rozehrávka nám nešla, nebylo to dobrý, dostávali jsme se zbytečně pod tlak sami a z toho vyvrcholili 2 góly, které jsme dostali po individuálních chybách, a jestli se těch individuálních chyb nebudeme vyvarovat, tak moc úspěšní nebudeme.